Zdraví vás Petr Holec, tohle je pořád na férovku a se mnou ve studiu, jako pokaždé politolog Jan Kubáček. Všechny zdravím, já jsem dneska přišel trošku netradičně, já jsem tak jako sklesal, ne na mysli, ale z těch krásných. Doufám, že jste si všichni všimli, že letěli dneska velice krásné, slovy Zbyňka stanuje krásné, elegantní gripeny. A já tím, že jsem přijal tu logiku Petra Fialy, že opravdu tady už prožíváme takovou jako verzi studeno atmosféry a všichni jsou proti všem a Konflikt a nepřítelčí a všude tak jsem z jednoho Gripenu teda s dovolením se sklesal do férovky přímo sem tu a chci vám popsat, co se jako v těch nebesích 200 metrů neje nad Prahou děje. Počkej, se říct, že si proved seskok z Gripenu jako Petr Pavel nedávno. E, cvičím salto. Cvičím jo. salto bez české televize teda, no. bez ochranky, ale cvičím salto a ještě jsem z těch mezi tím si promýšlet, co tady na ferovce řeknu a ještě jsem si z těch všimnout, že Gripeny byly opravdu hezký, pěkný, nacizilovaný, to ne, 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 to ne, jako říkaj. kvalitní český Combined. Teď s nás nechal propadnout mezi nejhorší dezoláty do nejspodnějšího patra pekla dezolátů, protože gripeny jsou teď pro Ruský to nejvíc. Jo, takhle. Kdo já mluví jsem o gripenech visel... jako o, o, o dobrých Aha, letovnech, teď už musíš a já najivá, na a tím, tím, že Švédi vstoupili do NATO, tak jsem si řekl, je to dobrý, ne, kdo, skákaš z kvality. Kdo propaguje pořád gripeny dneska, tak je zpátečník a já šíří pro kremelský narrativy. Takže na to si dávej, švédskou baka. vlajku a jsem teda tady. A mimochodem, když jsi zmínil uh, tu studenou válku, tak já bych řekl, že tady, uh, že, tady máme nový husický hnutí. Už ho nevede teda Jan Hus ani, ani Jan Žižka, ale vede ho Petr Fiala, Protože ah, zase, jsme, zase jsme udělali krok k tomu proti všem, jako Česko a vláda. Protože uh, Petr Fiala šel do televize CNN Prima News, což bych řekl, jako obykle poslední dobou neměl dělat, uh, protože jeho rétorika je každým týdnem odpudivější. A sice tam už řekl v souvislosti s, s tím protestem zemědělců, s tím třetím, aby jsme si rozuměli, Uh, což ten jsou... byl prosím tě. On aby... byl zase čtvrtek, ale musíme i říct, je, to byly ty původně prozápadní západní zemědělci, ty čtvrtečníci, štvrtě... kteří byli ti správní, ale až do toho svého druhého protestu, takže teď po tom, co. Pondělníci byli pro prohlášení za proruský a pondělí za proruský den, tak teď už je proruským dnem i čtvrtek. Proto mám takový divný pocit, vždycky, když začíná ten pracovní týden a dá na mě Hele, skleslost. Pondělí a ve čtvrtek není dobrý chodit moc ven. Teď a hlavně k orbě teda, protože teď <laughs> jsem pochopil ne. stvrdečníci, co v pondělí orali, tak už to ve čtvrtek taky zvorali. No počkej, až se přidá ještě úterý a středa, až to vyplnějí tu mezeru, tak už to bude celý ten. No, a ale zařídí chleba, se ptám. To se nikdo nebude ptát. To, to, to nikoho nezajímá. To, to Ale Petr Fiala řekl v televizi v souvislosti s tím protestem, že kdo ho bude zkoušet jako s ním jednat pod tlakem, tak dopadne špatně. A já jsem si opravdu už tohle, to je takový posun za mě ta vláda cestuje časem zpětně a jak, jak se začala propadat do 80. 70. tak tohle už je pravověrná rétorika 50. let, to říkali opravdu bolševici, politický konkurenci, že špatně dopadne a taky, že dopadla špatně. Ale e, to není všechno, protože v souvislosti se zemědělci přišel do stejné televize ještě minister financí a první místo předseda ODS Běněk Stanura, a ten vlastně takovým denunciačním hezkým e, stylem se o nich vyjádřil, jako to byla přehlídka krásných nových strojů. A samozřejmě každý čte ten potext, podívejte se, to jsou, to jsou kulaci, boháči a já nevím, keťasové pomalu, jak se jim hezky daří, tak co protestujou, e, do toho, aby. To bylo v hezkém kontrastu, vyšel průzkum Kantaru, který po první historii vystřelil jednu politickou stranu téměř na 40%, a sice ano, který si sáhlo téměř na 39%, zatímco Trojkalice spolu, premiérská, má procent 20%, čili někde lehce jenom přes polovinu. No ale to pořád ještě není všechno, Fialová vláda současně vypověděla konzultace se slovenskou vládou kvůli tomu, že je podle nich nová vláda Roberta Fica pro ruská. Hlavně to bylo kvůli tomu, že i ministr slovenský zahraničí se sešel v Turecku s ruským ministrem zahraničím Lavrovem. No, já, když tohle to si všechno dám dohromady, tak to už je skutečně Fialová vláda je proti všem, protože těch proti kterým není, razantně ubývá. A ta rétorika zvostřuje taky, to je týden od týdne horší, ale mě na tom zaráží to, že ono je to horší, je to tím horší, čím horší jsou výsledky a pozice té vlády. A o to a, víc přitvrzují mimochodem. A, a, vlastně čím víc ubývá voličů, tím víc oni přitvrzují. A já si říkám, já se tě musím zeptat tady, co se to děje, protože vím, že se zabýváš politickou psychologií. My už předčas jsme tohleto vlastně tady předpověděli ve Férovce, když jsme mluvili o tom, že Petr Fiala asi trpí rozpadem osobnosti, protože jinak moc tuhletu rétoriku, ten styl, pomíjme teď obsah politiky, ale ten styl... Nejde jinak vysvětlit, protože to je skutečně poprvé a teď, teď je ještě přitvrzíno. No je to takový mekartismus 2.0, Jak jsme se tady onekdá bavili, jak jsem říkal, že téměř už budeme začínat pořád nebo končit pořád takovým tím kultovním, co bylo ve filmu od Clooneyho Dobrou noc a hodně štěstí a vzpomínalo to právě tu nepěknou období, to nepěkný období, nepěkný desetiletí 50. let v Americe, toho pseudoboje proti vnitřnímu nepříteli a a vytváření pátých kolon úplně z prozaického důvodu, aby prostě někteří mohli politicky růst, respektive zakonzervovali se, zabetonovali se a nemuseli mít výsledky. No tak mě to nápadně připomíná tuhle taktiku bunkrovou současnosti. Jo. Se, když se na to podíváš, uh, a řekněme si otevřeně, že už to není doména jenom česká. Ono teďka americká kampaň je už taky boj za demokracii, jsem si všiml, a proti vnitřnímu nepříteli a proti fašistický boj. A proti populistům? Tak, přesně ve Francii je úplně obdobná situace, akorát, že v jednom případě Joe Biden loví tu pátou kolonu, v druhém Emmanuel Macron boje proti vnitřním nepřátelům, populistům a fašistům, že jsou to teda fašisti. Já ti jenom teď do toho uh, rychle vstoupím, technická. Uh... Kdo on vlastně on v souvislosti s tím Pruskovým kantarů velmi nelichotivým teda pro vládu, Petr Fiala, říct. znovu místo, aby se aby řekl, nedělám něco špatně, Maria nemůže být chyba ve mně, tak znovu, znovu vlastně vytáhl spojem proti populistům. To je přesně, vytáhl. přesně. Bereš mi do slova myšlenku, protože mě hodně překvapilo, že namísto toho, aby řekl typu, ano, jsou to dozvuky inflace, budeme dělat to a to, aby přece jen jako ekonomika se nastartovala, konečně se začalo lidem jako kvalitněji žít, nebylo to tak drahý, soustředíme se na tyhle a tyhle témata, nebo typu respektujeme skupiny, které mají kritickou potřebu v tom a v tom, ale chceme upozornit, že máme nějaký mantinely, tak vlastně tohle úplně zahodil, řekl prostě, to jsou všechno populisti, falešní farizejové, vyrozvěsti, kteří chtějí sebrat nám všem co peníze, ale rovnou svobodu a budoucnost. Udělal z traktorů v podstatě, jeden můj kamarád krásně říká, že jsou to tanky na chleba. Jo? Tak uh, Petr Fiala odtušil, vyzmizikoval vy uh, vy chleba. Každopádně pořád na Férovku můžete poslouchat na platformě Gazety.com, Spotify a Apple podcasty.